OK, ty zdraví vítá u nového data Lachty. Dneska se společně podíváme na všechny nevydaný auta z The Contract DLC, jestli budeme každý čtvrtek dostávat jedno auto dostupný od Rockstaru, stejně jakož to bylo v Tuners Updateu. A v neposlední řadě na to, jestli nám Rockstaři opět budou rozdávat k Vánocům jedno auto zadarmo pro úplně všechny, kdo se přihlásí, stejně tak, jak to bylo minulý roky. Jdeme se na to hned pustit. Pokud nechce přijít o žádný novinky, si tak GTA Online můžete nahodit odběr se vnačkem, ať vám nic neuteče a my jdeme na to. Prvně se podíváme na ty nevydaný auta, které ještě nejsou přidaný, ale Rockstaři každý týden budou jednou přidávat a mělo by to být konkrétně ve čtvrtek ve stejný čas, co Rockstaři dropují klasický týdenní update. Těch aut by mělo být podle všech dostupných informací ještě 8, takže vážně na co se těšit. Ještě upozorním na to, že jak to říkám já, tak to určitě nebudu vydávat, já to tady mám prostě randomně naházený, takže určitě jak to říkám, tak takhle to postupně nepůjde ven. Pět vozidel teda tady máme z Legendary Motorsportu, na ty se podíváme jakožto první a pak na poslední tři, tak ty jsou v Santa Sandra Super Autos. První, co se podíváme, tak je samozřejmě tady ta kráska, měl by mít v GTA Nick Overflow Zeno, v GTAčku to bude řazený mezi supercars. Cenovka bude 2 820 000 dolarů, což je docela dost. Tohle auto se bude řadit mezi top 3 nejdražší auta, které vůbec jsou na Legendary Motorsportu. Samozřejmě pokud nepočítáme formula, ty se svojí cenovkou překračují i 3 miliony dolarů. Tenhle model je dělaný podle reálního auta SSC Tuatara a viděli jsme ho vlastně i v tom prvním traileru, který nám Rockstar líkli, to modrý auto velký vepředu. Výrobci tohle auto prohlásili, že to je nejrychlejší auto na světě, ale pak se ukázalo, že to byl fake, takže takový fun fact jenom. Řekli tisku, že dosáhli 515 km za hodinu, přitom to auto nejelo ani 483, ale o tom se nebavme. Každopádně docela překvapuje, že Rockstaři začínají čím dál tím víc dělat a jakoby si skupovat ty auta z reálného světa a ty auta vypadají čím dál tím víc právě, jak ty jejich předlohy. Pokud víte, třeba v minulosti Rockstaři měli takový velký trend, že vzali předek z Mercedesu, zadek třeba z Cadillacu a světla třeba z Bentleyho, tak to nějak zkombinovali a vznikl z toho takový myšmaš. Což na jednu stranu bylo zajímavý, jakože jste aspoň viděli auta, který jste v reálném životě nemohli vidět a vznikaly nové kombinace aut, ale právě ta druhá strana mince byla to, že ty kombinace některý byly fakt odporný. Takže z mého pohledu je asi dobře, že Rockstaři se začali víc držet těch originálních předloh a budou doufat, že na ně nikdo nepodá žalobu, že to prostě okopírovali zprostě a nechali tam i stejný třeba název nebo podobný. I když aspoň to, když už to okopírou, to auto na podstatě si vezmou tu inspiraci z něj, tak aspoň tomu dají úplně jiný název. Na si tady máme další auto, což je shodou okolností i nejlevnější auto z tohle nového updateu, což bude novej Bowler, konkrétně Galivanter Bowler ST, což ve zkratce znamená, že to je vlastně úplně ten stejný Bowler, akorát že s tím, že tam budou lepší úpravy, jak bumperů předních, tak zadních, budou tam nový upgrade na kapotu, na volanty, na interiér. Měl by na to dokonce jít i dát novej takový menší body kit, jo, jakože to auto protáhnout ještě do stran. Ve zkratce je to takový Bowler verze 2.0, bude vypadat dosti podobně, akorát že s tím rozdílem, že se bude dát víc detailů tunit a udělat z toho takový víc tunerský auto. Dokonce i engine bloky by tady měly jít vylepšovat. Takže pokud máte rádi třeba ježděný bez kapoty a chcete ukázat svým chábrům, že prostě máte na to mít pořádně vylepšený motor, máte tady tu možnost. Pokud se trošku vyznáte v autě, tak jste určitě poznali, že to je Range Rover verze SVR. Tahle verze má lepší motor, lepší maximálku, už v základu to je trošku potuněný, aby to vypadalo agresivnějc. Je to v podstatě něco, když máš normální Škodovku oktávku a oproti tomu postavíš Škodovku oktávku akorát v RSu. Tak tady to je taková RSová verze toho Range Roveru. Můžeme pokračovat na další vozidlo, což shodou okolností už není auto, ale je to motorka Nagasaki Shinobi, která bude mít naprosto astronomickou cenu, což jsou 2 480 500 dolarů. Jako z motorku to je docela hro, to neříkám nic. Tady ta motorka je inspirovaná samozřejmě klasickou sportovní silničkou Kawasaki Ninja, což je naprosto nádherná motorka v realitě, ale určitě nestojí 50 milionů korun, jo. Takhle určitě v GTAčku chtěl už nějakou novou prostě sportovní motorku, která vyhoví jak stunterům, tak gliderům a všem tady těm i rychlostním jezdcům, což si myslím, že je dost reálný, že tady ta motorka nahradí třeba batinu, která je používaná už vlastně od roku 2013, ale leda, že by Rockstaři zlevnili tady tu cenovku, protože jako 2,5 milionu za motorku, nezlob se na mě, ale to je moc. Když tak ještě vypíchnu, že já nejsem žádný jezdec na motorkách v GTAčku nejezdím ani v realitě, nemám to moc rád, takže berte můj názor jako subjektivní, určitě vás nechci nějak ovlivnit nebo tak, pokud máte rádi motorky, líbí se vám to 2,5 milionu, je za vás dobrá cena, já vám to neberu, ale za mě určitě ne, já bych na tom měl v tom GTAčku a za půl minuty bych zelí do příkopa. A když jsme u těch motorek, tak budeme pokračovat. Mám tady poslední motorku z našeho listu nevydaných aut a motorek. Tentokrát to bude motorka, která se jmenuje Western Reaver s cenovkou 1 900 000 dolarů. Opět strašná pálka. Tohle motorku si myslím, že Rockstar chtějí zacílit na tu future komunitu, která má ráda takový ten future design, protože za mě tohle je extrémně future design, úplně takový lehkej, bez zbytečných věcí. Dokonce si myslím, že nějakou takovou podobnou se mohli vidět i v Cyberpunku 2077. A pokud by tady byly nějaký fintaři, tak ano, tahle motorka v GTAčku už je. Pro ty, co
co nevíte, tak tady ta motorka se nachází ve vaší agency. Pokud jste si ji koupili, tak ta hackerka, která tam pracuje pro Franklina, oni tam má jako zaměstnankyni, tak na ní přijíždí do práce a tady ta motorka se právě nachází v té spodní garáži na úplně posledním patře. Tato motorka je koncept převzatý z reality a od motorky, která už existuje, která právě byla udělaná a vyrobená na tom konceptu budoucích zhledů motorek a v podstatě první problémový produkt budoucnosti. Tak mám tady poslední vozidlo, který najdeme v Legendary Motorsportu, což je Fister Comet S2 Cabrio. Tohle bude úplně první auto od Porsche, který je v GTAčku a nebude mít střechu. Zkráceně první kabriolet v GTAčku od značky Porsche. Z mýho osobního pohledu to je trošku zbytečný, jelikož mohli udělat to, že si na klasický S2 Porsche dáte upgrade právě na to Cabrio a v tunírně se to budete moct změnit a bude tam možnost si zvolit, jestli chcete buď Cabrio, anebo právě se střechou. Doslova takový líný způsob, jak přijat do hry nový auto. Pokud byste nevěděli, co si, ale já myslím, že víte, tak tohle auto je inspirovaný klasickým Porsche 911 Cabrio a bude mít opět obrovskou cenovku necelý 1 800 000 dolarů. Tak a můžeme přijít posledním třem finalistům, což jsou auta z Southern San Andreas Super Autos. První mrtě povedený, který tady máme, tak je Obey E-Wagen, což je SUVčko s cenou 1 720 000. Tady jde opět vidět, že si ty rockstáři fakt mnohem více začínají držet toho originálu, protože tady to auto skoro nejde poznat oproti tomu originálnímu kousku. A vážně ty detaily, které tady jsou změněny, tak jsou úplně minimální, jako je třeba přední nárazník, zadní nárazník a taková jenom lehkej lem boční, který je taky lehce pozměněný, ale jinak to auto vypadá úplně jako 100% Audina. Takový fun fact o tomhle autu, bude to první SUVčko, který bude mít v GTAčku čistě elektrický pohon. Tady jsem zvědavý, jaký rychlý akcelerace to bude mít a celkově jaký vlastně ovladatelnosti s tímhle autem budeme dosahovat. Je to na konceptu z Audiny, jak jste mohli poznat konkrétně Audi e-tron model 2020, proto to bude elektrický, protože to je ten e-tron, což je speciální verze elektrických Audin. A konečně tady máme něco, co jsem čekal už Kajopedika updateu a myslel jsem si, že tohle bude vypadat, ale docela mě zklamali rockstáři. A je to naprosto úžasný Hammer. Je to armádní verze Hammera z reálního světa. Myslel jsem si fakt, že tady ten Hammer, že takhle bude vypadat ten Hammer, který tady už je, a ten takový vosekaný malinký, takový dětský hamřík to je spíš. Tohle je prostě pořádný Hammer pro chlapy, armádní. No prostě úplná střela bomba. V GTAčku to bude mít název Mammut Patriot Milspec. Jeho cena bude 1 710 000, to si určitě koupím, je mi jedno, jak to bude jezdit, je mi jedno, kolik to bude stát, prostě tohle vypadá tak dobře. Jsou tady určitý rumors, že by to dokonce mělo být i armorovaný a vydržet až 5 RPGček. Tak uvidíme, co nám z toho rockstáři vytvoří. Každopádně za mě ten předek obrovský, masivní. Vážně vypadá to strašně ostře to auto. Jakože poslední auto, který tady máme, tak je Declays Granger 3600 LX, naprosto šílený název. Cena tohle SUVčka bude 1 380 000, což je trošku přepal, protože to nebude mít žádný armor, nic speciálního, ale tak na tyhle vysoké ceny jsme si už od Rockstarů zvykli. Každopádně je to za mě super auto, vypadá hezky. Určitě ho použiju i v mém budoucím GTA seriálu, protože to je takový typický prezidentský vehikl, který se používá v Americe na přepravu agentů, který vlastně jedou v tom konvoji, který veze prezident. Takže za mě asi OK. Je to z konceptu 11. generace Chevroletu, konkrétně té americké verze, která je ještě prodloužená. A takový menší bonus pro to, co jsem dokoukali, tak tady máme poslední autíčko, což je Vapid Yoga Custom, což je ve zkratce homemade upravený vozidlo Lamara ze singleplayerového příběhu. Pokud jste se koukali na streameče, kde jsme právě hráli za Franklina a Lamara, ano, to je taky v GTAčku, tak se tohle auto už mohli vidět a Mr. Lamar tohle auto používá na převážky svých zásilek, vy víte čeho. Tady jenom s tímhle autem se neví, jestli teda se bude dát koupit, nebo je to pouze limitovaný na tu misi s Lamarem a Franklinem v GTA Online. Každopádně za mě asi dobrý kombo. Je to kombinace klasického Vapid Yoga a Tornada, takže jo, proč ne? Děkujeme, že koukali, pokud se vám video líbilo, zapojte na odběr s zvonečkem, ať vám nic neuteče, lajkos taky velice cením a my se vidíme u dalšího videa. Sám Blachty, zatím, čau čau.